Vítám vás u nového videa, dělám shorts, tak ať to máme rychle za sebou. Jsem v Praze a hádejte kde. Pozor. No tak, už víte? Jsme tady. No jasně, můj brácha vám to řekne. Jsme tady na Petříně, v Praze. A vyplatí se sem mít. Rodinná vstupenka stojí 500. Tak si vyplatí se to. Jestli chcete bludiště, tak je to plus 100, takže 600. Když chcete bludiště, je to v Praze, na Petříně, ještě sem, rodina stojí teda 500 a ještě vám ukážu výhled. Tak a teď vám ukážu, je tady fotbalový stadion, který se pomalu rozpadá. Sparta, Praha šampion. Tak, to je on. Takhle to je krásný, ten obří. Jo, tak. Se s váma loučíme, že jo, Peťo? Jo. A dávejte lajky a odběry. A rozhodně vyplatí se sem jít, tak běžte sem. Nashledanou.